Strana 14 před třetím cvičením je další žlutý rámeček, na kterém si připomeneme mh, dělení pomocí rozkladu. Tak, mám počítat příklad 850 tisíc děleno 50. Já si pomohu rozkladem, kdy 850 tisíc rozložím na nějaký násobek 50 v této. V tomto příkladu je to 10 000 násobek, takže 500 000 plus 350 000. Postupně vydělím 50, výsledky sečtu. 500 000 děleno 50, to je jako 50 000 děleno 5, 5 děleno 5 je 1 a ty 4 nuly. 10 000 plus 350 děleno 50, to je 350 děleno 50. Škrtám 0, to je jako 35 tisíc děleno 5, 35 děleno 5 rovná se 7 a 3 0 k tomu. 10 tisíc plus 7 tisíc rovná se 17 tisíc. Pojďme si to vyzkoušet do třetího cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte 240 tisíc děleno dvěma. Tak, rozděluji na nějaký x násobek dvou. V našem případě to je 200 tisíc plus 40 tisíc. Postupně vidělím, takže 200 tisíc děleno dvěma plus 40 tisíc děleno dvěma a to by se mně dál tady nevešlo, takže 200 tisíc děleno dvěma. Dvě děleno dvěma je jedna a 5 0, k tomu je 100 tisíc plus 4 děleno 2, to jsou 2 a 1, 2, 3, 4, 20 tisíc. Výsledek 120 tisíc. 120 tisíc. 84 tisíc děleno 7. Hmm, takže tady se rozkládá nějaký x násobek. 70 tisíc. 70 tisíc. Hele, Plus 14 000 a já zrovna dělím a sem budu psát ty dílčí výsledky. 70 000 děleno 7 rovná se 10 000. Plus 14 000 děleno 7, 14 děleno 7, 2 a 302 000. Velice rychle jsme vypočítali, že výsledek je 12 000. Jdeme dál, 420 tisíc děleno třemi, rozkládám na hmm, 300 tisíc a 120 tisíc. Tak a počítám, děleno 300 tisíc děleno třemi, to je 100 tisíc, 120 tisíc, 12 je 4, 40 tisíc, takže to je 140 tisíc. Můžete to počítat klidně i takhle v hlavě. Jedeme dál. Tak, 108 tisíc děleno 9. Tak, chvíli si počkám na vaši nápovědu rozkladu. 90 tisíc plus 18 tisíc. Tak, a teďka už to vidíte. 90 tisíc děleno 9 je 10 tisíc, 18 tisíc děleno 9 2 tisíce, takže 12 tisíc. Tak, přemýšlíte už tady. 450 tisíc děleno 3, jak rozložíme? 300 tisíc, no a... 150 tisíc a už počítejte, Zkuste to v hlavě. Tohle děleno, tohle je 100 000. A teďka tady pomůžete si nuli k tomu. A 50 000 rovná se 150 tisíc. A tady to bude jednoduché. Rozložíte na 40 000 a 4 000. 40 tisíc děleno 4 rovná se. 10 tisíc, 4 tisíce děleno 4 rovná se. Tisíc, takže to máme 11 tisíc. Pro jistotu, já si myslím, že to máme dobře, ale zkontrolujeme, no a nyní se podíváme na C, -čko, D -čko, no a to jako tradičně, chvíli přerušíte video, vezmete si tušku papír, vypočítáte a za chvíli si řekneme řešení. Tak fajn. Ukazuji řešení a mě by zajímalo, jak jste rozkládali. Takže tady 800 tisíc a 160 tisíc, výsledek byl 120 tisíc, Tady 500 tisíc a 100 tisíc, výsledek 12 tisíc. Tady 60 tisíc a 12 tisíc, takže 1200 výsledek. 400 tisíc a 280 tisíc, výsledek 17 tisíc. 300 tisíc a 240 tisíc, výsledek 1800. A tady 200 tisíc a 80 tisíc, výsledek 1400. Tak. Procvičili jste se v dělení pomocí rozkladu a dokázali jste to někdy z paměti? Tak fajn, to jste udělali velký posun.